A teď takhle ho uvolníme. Tuhle tu část vlastně z toho bude rozkrok. Tu dáme nahoru. A ocas vlastně původní z toho se bude dělat nohy, tak ten se posune, tady je takovej kloup, ten se posune takhle. A teď tohle to tady dáme takhle. Tuhle tu část takhle. Ještě jednou. Takhle jste ho měli. To je na takovým opět takovým perku, takový pružince. Takže to posuneme sem dovnitř. A tenhle ten zbytek, ten stříbrný ocas, ten dáme taky takhle dovnitř. A tohle to se udělá chodidlo, to taky dáme takhle. To je vlastně všechen ten ocas nacpeme do budoucí nohy. Tak. Jedna noha. To samé uděláme s druhou nohou. Opět opravíme ten rozkrok, jak jsem říkal. Nohu opět dáme takhle dolů. A to samé uděláme i s touhletou, stejný postup. Takhle, takhle. A tenhle malý čudlík tam taky takhle nacpe. Tak, to jsou Grimlockovy nohy. Teď ještě se podíváme na to tělo. Tomu zacvaknete takhle nahoru. A ty s tím tělem celým sjedete dolů. Dokud to nedocvakne a dokud se mu tady neobjeví autobotí symbol. Teďko ještě ruce. Ty jsou velice lehké. Tohle akorát otevřeme. A vysuneme pěsti, které jsou tam schované. Jedna. Tohle se nám nechce nějak ven. Jo, dobrý. A to je Masterpiece Grimlock v robotí módu. Opět podíváme se na něj do detailů. Hlava, jak jsem říkal, že jdou měnit ty barvy očí, tak na to je tady taková páčka z druhé strany, která taková červená, která se buď chytne a posune směrem nahoru, anebo směrem dolů. Šaty nahoru, tak se mu změní na červeno. Šaty dolů, tak na modro. Červená, modrá. Tak, prsty, pohyblivost prstů. Hejbe se mu palec,
ukazováček a tyhle ty zbylý tři jsou jakoby spojený v jeden. A u téhle té ruky se mu hejbe pouze palec, protože tam má systém takového světýlka, to vám hned ukážu, jak funguje. Tady je vidět autobotí symbol. Klasický červený rozkrok Grimlocku v černý nohy, přesně jako v G1. Jsou ty chodidla. Vzadu je takhle ta zacvaklá hlava s těma rukama. Tak. Takže podíváme se ještě na Grimlockovou výbavu. To je ta zbraň, jak jsem o ní předtím mluvil, klasická G1 Grimlocková pistole. A tady ten, to je ten jeho G1 meč. A ten, když mu dáte, do téhle tý ruky, a tady vzadu zvážete tohleto, takový, je to takový čudlík maskovaný, tak se mu meč rozsvítí červeně. Tady je ho asi hodně světlo, takže tomu co bude vidět. Jo, svítí mu červeně. A to samé můžete udělat se zbraní. Když mu ji tam dáte a zvlášete čulík, tak taky svítí červeně. A pokud tu druhou zbraň chcete dát do druhé ruky, tak na obou je takový malý výběšek, takový knoflíček. A ten zacvaknete semhle do toho otvoru v druhé ruce.